Prerán, ženy, blíží se nám úplně k paně, což podle jednak energii, ale i podle astrologie je opravdu teďko zase taková energetická bomba v tom, že jednak samozřejmě úplňkem počínaje a novoloním pravděpodobně to jako vrcholí, je to, že přichází jaro. A to cítíte sami, že jo? Tady je opravdu už hodně velký vliv těch energií toho novýho, toho jara. Ale ne jen tak obyčejně, klasicky, jako to jaro prostě bývávalo. Ale tím, jak se opravdu všechno mění a opravdu už je všechno jinak a spoustě nám už to přichází a naprosto jasně do vědomí a udrží se to tam. To není o tom, že to probleskává sem tam a říkáš si, tyjo, ono je to fakt všechno úplně jinak, ale ono už to prostě existuje a ty víš, že už jsme se zrodili do novýho vůbec stavu bytí, do novýho věku, do novýho fungování a že už je to nový. A pořád opakuju a připomínám opravdu dávkovat si to štěstí, jo? Protože když třeba jdete ven a prožíváš různý radostné chvíle, tak se opravdu stává, že přijdeš a cítíš, že fakt seš unavená nejenom z toho vzduchu a z toho celkově jarního obrození, ale opravdu z té dávky toho, co jedným slovem by se nazvalo štěstí, ale vlastně, že všechno to, co si odpracovala v tom ponurém období a právě třeba práce i ze smutky a s různýma nízkýma emocema a teď se to vlastně zúročuje a přichází to takzvaně samo a přicházejí vám potvrzení ve hmotě a ve fyzickém projevu, tak vlastně to může být až tak v angličtině overwhelming, jako až takový překotný, že tě to vlastně úplně stejně může vyčerpávat jako jakákoliv vlastně nízká emoce. Proto je to vlastně na hmatatelný, že když nejsi připravená na velkou dávku štěstí, tak můžeš jí vlastně stejně sabotovat a vlastně odmítnout skoro, jo, vlastně, že ji zamezíš, aby vlastně přistála do tvýho života stejně tak prostě, jako ti to přijde absurdní, proč bych to dělala, ale je to právě proto, že je to opravdu obrovská energie. Je to obrovská energie, kterou prostě potřebuješ mít kam naskládat a potřebuješ s ní umět pracovat a potřebuješ ji hlavně udržet. Jo? Takže tohleto je vlastně teď to velký, obrovský takový období toho jara, teď s tím úplňkem v paně, je to o tom, o té takové jako bilanci, urovnávání, seřazení si všechno dohromádek a samozřejmě ta pana má hodně velkou, takovou, právě tohle je ta ctnost, že si to všechno uspořádáš, dáš si to do pořádku, ale zároveň to má, je to, může být i neřez, protože když si vlastně podle toho panenského tím způsobem ty pořádnosti té pany a toho smyslu pro ten pořádek vlastně uděláš nějaký třeba podíváš se na něco, co ještě třeba by si chtěla jinak, tak tě to vlastně naopak může, v té paní je veliká, veliká vlastně schopnost sebe kritizovat se, jo. Já to vlastně jako v rybě, ve slunečním znamení v rybě, mám proti tomu vlastně tu panu a proto ty ryby jsou považovány za velice vratký v tom, že my máme tu obrovskou citlivost a obrovskou empatii.
empatii a my v podstatě s tím oproti tomu máme ten obrovský jako smysl pro tu hlubinu, což je taky ta ryba, ale zároveň proti tomu stojí ta pana v našem horoskopu, která nám dává vlastně obrovskou nutnost mít všechno jako uspořádaný, v pořádku, a když to není, tak vytváří tu kritiku, a když vlastně jsme vratký v těch emocích, a teď to myslím obecně, nejenom pro ryby, jo, protože my všichni vycházíme z období ryby, jo, takže my v podstatě potom, když ta emoční hladina a ten naše emoční úroveň je něčím vyhozená a není prostě v balanci, tak my potom se máme tu tendenci sebebičovat a kritizovat a vlastně stahovat se, zaměřovat se na to, co jsme ještě neudělali, nebo co nám nevyšlo, nebo co prostě furt ještě nefunguje. A já tady chci zrovna připomenout, nádech, výdech, nosem. Nosem, proč nosem? Udělej si nádech, výdech celkově pusou i nosem a pak udělej nádech a výdech, nádech nosem a výdech pusou a uvidíš ten rozdíl. Tom se totiž zapojuje úplně něco jinak. Jo, a vlastně proč ten nádech nosem, výdech pusou, on tě vlastně už jenom ten nádech, výdech takhle udělaný tě hodí do balance. A vlastně si jakoby uvědomíš, moment. My jsme právě prošli jedno z nejtěžších a nejsložitějších, složitý i těžký, jo, období lidstva a já se zase budu sebepranýřovat? Jo, ten nádech a výdech takhle udělaný třeba 3x, 4x, 5x za sebou, tě hodí do balance nad tím, aby si uvědomil, čím jsme právě prošli. Takže i když jste to dělali 1000x a možná na mém kurzu jenom 35x, tak znova si napiš, za co jsi vděčná za poslední půl rok, co všechno se povedlo, co všechno si proměnila, co všechno se změnilo, co všechno je lepší. A to je teď to nejdůležitější. Já právě i tenhle zkaz chci udržovat velice v té pozitivní rovině, jako všechny vzkazy, ale maximálně se věnovat tomu pozitivnu. Protože mám ještě v úmyslu projít jednu takovou hodně důležitou nuanci. Slibovala jsem vám na začátku, že se podíváme na to, jaký druhy vztahů jsou. Já to ještě budu pak do detailu rozbírat. Jejich 7 druhů, jo, psychologicky daných typů vztahu. Já se vůbec ani nebudu zabývat těma 3 patologickýma, kde prostě to vidíte všude ve vašich rodinách. Takový ty tety a strejdové, kde prostě ta strejda už jenom leží na gauči, jí a vzájemně se prostě trpí a to vůbec ani nebudu jako rozebírat, jo, ale uvedu 4 a z toho jeden, který je nejmíň vlastně patologický, ale už začíná být hodně nebezpečný pro nás, až po ten, který kam jdeme, jo. Takže a proč o tom chci dneska mluvit a samozřejmě to vytáhnout do toho nejvyššího světla pro nás, je právě zase opět, jenom abyste rozuměli, že tak jako lidstvo vycházíme z období ryby a vycházíme z období velkého a dlouhodobého smutku, obrovských opravdu patologií a zaneřádění, tak i proto, když s váma mluvím a různě se třeba díváte na to,
co kolem sebe vidíte za vztahy, tak si řeknete, no ale teď to je normální, nebo taky se jim žije dobře, nebo jo, na první pohled, nebo taky to zvládli, nebo teď to je OK, jo. Ale já věřím, že jste měli sami všechny dost zážitků ve vztahzích, kde to je takzvaně OK a přesto jste tady a říkáte si, ne, to nemůže být ono. A to asi nikdy ani takhle nemělo být, ani takovejhle průměr, který vypadá, že je to OK, prostě nemůže být ono, protože já prostě bytostně celým svým tělem a celou svojí duší cítím, že je tam něco mnohem víc. A vlastně stejně tak, jako dlouho trvalo prostě vylézání z celé té oběti a pořád ještě samozřejmě spousta z nás to máte na nějakých úrovních, já to tady nejsem, abych to hodnotila a už vůbec, abych něco hodnotila, ale jde o to, aby jsme si uvědomili, že to trvá. Trvá to, je to opravdová cesta a proto i to uvidět a dozrát do toho, proč mluvím a sama postupuju směrem k té pravdivé, opravdové lásce a k tomu vztahu, který je ten, který vnímám, že je ten zdravý, protože v každém případě my jsme ve vztahu závislí, v každém, jo? A proto si ráda počkám a vyzraju do takového stavu bytí, kde já postavím ten vztah na úrovni toho, co je ten zdravý a symbiotický vztah, kde žena je v té zdravé poloze a svobodě bytí a je ctěná za svoje role a za svoje a samozřejmě jsou její potřeby zohledněny. Stejně tak, jako ona ctí svého muže za jeho role a jeho potřeby jsou zohledněny. Ale tentokrát vlastně se k tomu chci a říkám to právě i takhle obloukem, povídám k tomu takhle dlouze, protože je tam právě tím, že jsme obklopený vztahy, které jsou postaveny buď v patologii, nebo v té takzvané partnerství, nebo sestra, bratr, nebo matka, syn a otec, dcera, tak tam je vlastně, kde se právě to takzvaně uklidňujeme se právě zase tou hormonální disbalancí, tím, že ten vztah je furt prostě založený na tom adrenalinu, testosteronu a endorfinu, který snižuje tu bolest. Jo? A proto, abyste vlastně, proto jsme tady, povídáme si o tom, učíme se to, pracujeme s tím, odčišťujeme, protože aby jsme viděli, kde to vypadá, že je to OK, ale to je jenom proto, že tam prostě fungují ty hormony. Hormony, které vytváří vlastně ten domnělý pocit klidu a dočasný vlastně pocit harmonie. A přesto deep down, hluboce v sobě víš, že tohle prostě nemůže, že takhle to vlastně nikdy nemělo být. V takové, na takovým výkyvu, na kterým se vlastně pohybuješ a v takových střídavých pocitech nebezpečí, který se ocitáš, prostě nemůže to být stále to zdravé. A já právě dneska chci nejvíc mluvit o vztahu, který je čtvrtý nejhorší a je to matka-syn. A pak je to vlastně ten třetí ten už je zdravější, ale je to pořád velice vlastně prostě pro nás je to takový prostě furt je to pro nás nezdravý. A je to bratr, sestra, pak je to druhý od vršku vlastně vztah partneři, je to v podstatě furt o tom obchodu a je to o tom, že tam je pořád přítomný, velmi silný a
velmi silná energie té výměny energie bez svobody bytí. A ačkoliv se tam na úrovni peněz, třeba na úrovni i volnosti vzájemný, a hovoří o té, dá se hovořit o té svobodě, ale není tam ta dynamika toho vztahu, která by vlastně vedla k tomu, aby se vzájemně motivovali a byli jeden pro druhého, žena pro něj můzou a on pro ní vlastně tím, ke kterému ona vzhlíží. A ten vztah, kam tedy já mířím a samozřejmě nabízím ty informace, je muž hospodář a žena hospodyně, žena chazijka, žena, která vlastně je ta sloužící, jo, prosím vás, ale to je ta služba, to je ten dar ženství. A muž chazijin jako hospodář, ten, který je ten, ke kterému se vzhlíží, nejenom ona k němu vzhlíží, ale vlastně k němu vzhlíží celé okolí. A samozřejmě tam pak je ta dynamika toho vztahu úplně jiná, nekonečná a tam se tedy hovoří o té lásce, nebo nejenom hovoří, ale tam je tam přítomná ta láska, která se vzájemně pořád napojuje na tu elektromagnetickou vibraci a vytváří ten to zdraví pro ty všechny zúčastněné. Ten vztah matka-syn, který se velice často vlastně vyskytuje ve společnosti, anebo dcera-otec, ale u nás je to hodně, tady v Čechách, matka-syn, je právě, se vyznačuje právě tím, kde, prosím vás, je přítomná jedna největší veličina. Že žena se rozhodla. Žena rozhoduje. Žena se je, a často se to vlastně v podstatě mylně překládá, že žena je ten krk, žena nosí ty kalhoty doma a je to prostě jenom to, že ona je v té roli té matky. Ona je v té roli té, která vlastně o všem rozhoduje a to i pasivní agresivitou. A je to připoutaný právě neodčištěným pocitem viny, tedy i strachu k přítomným. A často teda samozřejmě pak už to ani nebudu že, jako jmenovat, ale jsou v tom samozřejmě přivázaný, je v tom přivázaná, navázaná absolutně sexualita, absolutně v tom je navázaná manipulace různým slovem samozřejmě, ale i penězi. A v podstatě takovýma těma emočníma dramatama. A dokovat je tam vlastně tato navázanost, kterou si tady zvědomujeme, tak je to vlastně tento typ vztahu, kde je prakticky nemožný, aby ten muž vlastně vyrostl v muže. A můj učitel, který samozřejmě muž je, je a že dělá mužský kluby po celém Rusku, tak on říká, že prakticky muž se mužem a bez zakušení bolesti vlastně stát nemůže. Jo, že zůstane v té rovině toho syna. A že vlastně my jsme pak tím pádem vždycky odkázané na tu rovinu té matky, ačkoliv to může vypadat, že to tak není, tak ta emoční úroveň té viny a přivázanosti právě skrze pocit viny je to, co jsme neodpojili od naší fyzické maminky, to je proč všechny moje očisty, rituály a tematické vlastně i vzkazy a všechno je tolik zaměřeno na odpojování se od té role záchranářky a
služky, v podstatě i té sexuality, kterou máme, díky které my se vlastně neustále kontaktujeme s tou mikroflorou a hormonální vlastně aktivitou právě v té první čakře. Takže tohle je, prosím vás, teďko jenom důležitý sledovat, jaké vlastně, když máte, ať už při procesu dlouhého ucházení nebo ve vztahu, v kterém žijete, a vlastně tam je důležitý uvidět a ta vaše práce je nutná směřovat tu energii a to odpojování, to odpouštění, to od vlastně rozpouštění a ale hlavně využívání té energie, která je tam přítomná a je to energie neodčištěného pocitu viny, křivdy a studu, tak tahle ta energie ve vás drží extrémní potenciál, ale extrémní, jo. Je to, a pozor, holky, jde to, fakt je to měsíce, roky, než se to transformuje. Teď to samozřejmě už jde mnohem rychleji, protože jdeme v tom houfu, ale přesto opravdu buďte na sebe hodný, tady je to dobrý být hodná holka sama na sebe, jo. Buďte na sebe milý, buďte na sebe laskavý, buďte na sebe měkký, jo, jemný, protože to není o tom to rozervat a dramaticky odpojit. Je to dozrát do toho, že to vidíš, že to chceš proměnit a že ti to dělá radost to proměňovat. A v tom duchu je to zdravý, je to bezbolestný a pro toho muže naopak je to něco, na co on dozraje, aby proň, a teď pozor, to největší know-how na lednici. Žena nenese odpovědnost za mužovo emoce. Proto naopak my potřebujeme dozrát do toho, nepomáhat mu s jeho emocema, on to zvládne, protože pro nás je bezbolestný odcházení z té záchranářky, proto aby on byl připravený zakoušet bolest, proto aby se stal mužem. A proto vlastně při procesu dlouhého ucházení, když ty muži různě zkuhrají a kňourají a chtějí napapat a aspoň masírovat tě budu, aspoň tohleto, jo, a kdy už začneme a tamhleto, anebo vlastně zase ty vztahy, kde to máte už jako, že x let prostě na psí knížku a tak dále, tak se vlastně s tím pracuje zase jinak, že jo. Takže prostě jenom abyste rozuměli, že tohle je ten prostor, kde dokavať my budeme napojený do té matky, do té oběti, přes ten pocit viny, přes tu energii tohohle, z toho, a co když on, a jak to mělo těžký, a co, a nebo nejenom, že to nemusím, já to přeháním samozřejmě, tuhle tu, jak se na to díváš, ale ono to je skovaný prakticky všude, když se na to díváš, a on už to začal a teď, zase, jakmile ty začneš vytvářet domněnky, že on už jako poporostl a vyrostl, není to, že on vyrostl. Ty jsi se rozhodla, že on už je lepší. Protože to je, kde vlastně ten syndrom té matky, je, ty rozhoduješ za všechno, včetně toho, že rozhoduješ, kdo kdy jak vyrostl. A nenecháváš ten prostor na to, aby on ti to dokázal právě tím, že on se prostě opravdu je to jeho rozhodnutí, stejně tak jako ty vlastně pořád v podstatě chceš být napojená do tohohle z toho vzorce. Jo, ono to vlastně je hodně spolu spojený, protože nic, co v našem životě, takhle všechno, co v našem životě je, je tam, protože my to tak chceme. Jo, a ať už je to tak či tak, tak jenom potřebujeme vidět, proč to tak chceme. Protože prostě to takhle ještě potřebujeme. Nebo protože to potřebuju, protože prostě já i v procesu dlouhého ucházení prostě třeba jste unavený z toho,
jít a tu důstojnou cestu, takže si tam prostě loupnete vztah, jo? Abyste prostě si takzvaně odpočinuli emočně, jo? Třeba, jo? Nebo prostě vidíš, že to takhle je, jste doma, vidíš, že prostě jako horem dolem můžeš se snažit, ale stejně se nic nemění, ale prostě to tak potřebuješ. Je to OK. Ale je to jenom, abyste viděli, že tam vzniká ten únik energie, protože tam jsme připoutaný právě tou energií nevyčištěného pocitu viny a my tvoříme vztah matka-syn. I když je to třeba muž starší než my. Takže jak s tím ven, jak z toho ven, očisty, sledovat to z boku. Vystoupíš si z boku a vidíš to a říkáš, já to vidím, nabírám sil to změnit, ale už se na tom nevyčerpáváš. A hledáš radost, hledáš prostor, kde ty vlastně chceš sama procitovat větší energii, větší lásku, větší, vlastně ono se to chová jako vzrušení, jo? Prostě najednou tě napadne, tyho, já chci na měsíc volit k moři. Tak jo, tohle je ono, to teď cítím. Jo, to je teď jediný, co potřebuju. Jo, a prostě jdeš a vlastně realizuješ si tenhle směr. A vlastně na to nabíráš sil, aby si vlastně vůbec mohla třeba před nějakým existujícím přítelem, s kterým žiješ, vůbec si v ozovkách tohle obhájit, jo? Takže takováhle je praxe a takováhle je realita, která nám dál pomáhá vystoupit z té kolektivní hypnózy. Krásný den.